další velké téma, které se řeší tady v Británii, tak je to, že Britové začínají naprosto vážně uvažovat o vystoupení z úmluvy o lidských právech. To je taková ta úmluva, která vlastně i Česko, i vlastně země Evropské unie jsou v podstatě součástí. To znamená, že musíte přijmout jakékoliv migranty, poskytnout jim azyl, kteří zažádají o azyl a podobně. Není to úplná novinka. Jestli si vzpomínáte, už jsem vám dávala zpátky, je to nějaká doba, kdy Britové už se snaží další dobu, díky tomu, že nejsou v Unii, zároveň ještě navíc, tak ještě můžou některé věci, ještě jsou v nich trošku volnější, tak se snaží už nějakou dobu odolávat vlastně tomu přílivu migrantů. Takže udělali třeba zákon, že nesmí, že prostě když někdo přilede z těch malých člunech, takže prostě nesmí přijít, že je budou vracet zpátky. Nějakou dobu je vraceli zpátky jako Francouzům, kvůli tomu právě byli ty Francouzi naštvaný, minulý video jsem vysvětlovala, co a jak. Taky, že proč se snaží Britové se zlepšit vztahy s Francouzem a mimo jiné kvůli tomu. No a samozřejmě Britové třeba zkoušeli v minulosti, že se snažili, řekli, že třeba že vědci jim vymysleli, že se budou dělat těm uprchlíkům rentgen kostí, protože oni všichni jdou a řeknou třeba, že jim je 16-17, i když tak nevypadají. A dělají, že nemají doklady, což jako že nemají. Takže oni řekli, že se budou dělat rentgeny, rozbory třeba klíčních kostí a podobně a podle toho, že se bude určovat stáří, což samozřejmě lidskoprávní organizace vytočilo do běla. No a oni prostě různý vymýšleli, různý prostě dary počiny, aby prostě se z těch migrantů vyvlíkli, jo. Je umluva s Rwandou, vozí se do Rwandy a stejně pořád přijíždějí. Teďko navíc, že jak jsem vám říkala, mají nový trik, který je teda jako hodně zajímavý, možná je vyjde i levnější než pašerákům, takže teď to dělají tak a bohužel jako za podpory univerzity, že si kupují univerzitní víza, zřejmě ještě i s nějakýma uplatkama, je to vyjde levnější než pašeráci, normálně legálně přiletějí do Británie. V Británii jdou jakože studovat školu, no Britové samozřejmě, britské vysoké školy se nechají ohromně zaplatit, Britové vůbec dělají, teď si vzpomeňte, teďko zrovna uchvatná zpráva, jo, jedna z univerzit, jakože bude otvírat obor čar a kouzel, jo, aby nalákala, to naláká většinou studenty z Asie, ty jsou takový, že jdou studovat kraviny, ale tady jsou úplně absurdní obory, ty univerzity mají třeba manažer fotbalového klubu, jako jo, dobrý, proč ne? Ale kolik takových lidí jako pak najde jako v práci jako, a takových hodně jako můžete studovat přece na normální management, jo. A takových vlastně, spousta univerzit má dost takový obory, kde je na první dobrou vidět, že to je jako by líbivý obor, na který se mají chytat ty studenti ze zahraničí a většinou to znamená, že tam nejsou moc studenti místní anglický, protože studenti anglický, kdy tyto školní je obrovský. Často oni si berou půjčky, aby je vůbec, většinou začíná na 10 000 ročně liber. A začíná, jo, to znamená, zvlášť, že jdete ještě na nějaký prestižní, tak je to ještě i víc. Plus samozřejmě musíte si zaplatit ubytování, teď koleje jsou příšerně drahý tady, takže většinou nějaký kvazi ubytování, další sharehousech a podobně. Takže ještě máte k tomu jakoby další, jo, to, takže většina opravdu, pokud nemají movitý rodiče, tak mají půjčky na studium, které potom splácí. No takže tím pádem většina, a když si berete takovou půjčku, tak nejdete studovat obor kravina, ale jdete studovat, já nevím, medicínu nebo právníka nebo ekonomii, nějaký odbor, kterým se prostě opravdu uživíte a ne hlouposti. No a tyhle ty jakoby obory halo jsou většinou právě pro tyhle ty studenty, ale i třeba i ty, který hodně třeba asijských studentů z různých zemí opravdu jenom jako přijedou a odejdou si, jo. Strašně moc je tady takových jako holek z asijských, třeba z Číny, Japonci, strašně Japonci sem jezdí. Když jedete do Brightonu se podívat, tak to máte pocit, že to je jak nějaký japonský poloostrov nebo South Korea, Jižní Korea. A oni vždycky jedou, tady jako studujou, pak zase se vrátí. Nevím, podle mě nic jako nezískají tím, ale dobře, budíš, procvičí se angličtinu, čtěte třeba v Brightonu do obchodu. A oni, někteří studenti si přivydělávají. A já vůbec nechám třeba, jak můžou studovat na univerzitě, protože ta jedna asijská studentka tam byla evidentně jako měla brigádu a ona mi se to dokázala říct, hello,
když jsem tam přišla a ani mi nebyla schopná odpovědět na jednoduchých pár otázek, jako jejich angličtina je prapodivná, nevím, jak byly možný přijmout tyhle lidi. Ale to není zrovna případ člověka, který, to je zrovna případ, jako tyhle ty studenti se potom vrací po tom studiu, takže oni to mají jako, asi zřejmě jsou z movitějších rodin, mají to jako, že sem pošlou, oni se tady naučí angličtinu, pak doma přijdou, já mám papír tady z Anglie. Až se zjistí, jak se to tady dělá, tak si myslím, že ty univerzitní papíry začnou mít čím dál menší jako cenu. Jo. Nicméně, jak se dělá ten migrační biznis? Tak migrační biznis se dělá prostě tak, že oni přijedou jakoby na nějaký vízum, když sem prostě přijedou, tak se chvíli tak jako rozkoukají a potom řeknou, že něco v jejich zemi jsou perzekovaný a požádají o azyl a zároveň poté požádají o sjednocení rodiny, aby za nimi přijela rodina. Jakou může mít obyčejný normální student, třeba ty asijské holky, o kterých jsem mluvila, třeba ty japonské a tak, ty samozřejmě to jsou 20-letý, takže ty nemají žádnou rodinu, jakoby v tom smyslu ty svodletí zpátky. Ale jak může získat, jako, že nikomu není, no tak ono to je divný, je fakt, že vláda se kvůli tomu hrozně čertí. Já jsem vám to ukazovala i jako, že vláda Rishio Sunaka hodně kvůli tomu vytočená a bojuje s těma univerzitama, jako oni opravdu na ně začali šlapat, ale není to snadný. A navíc univerzity mají pod palcem liberální demokrati a oni takhle tím způsobem samozřejmě bojují s těma konzervativcima. Ono je to fakt jako takový všechno provázaný se vším, protože možná jsou ty moje videa takový jako rozváčný a divný. A držím palce každému, kdo si to doposlechne, jo, když mluvím o těchto věcech. No a oni potom teda, a takhle na základě toho, oni se sem vlastně dostanou, nemusí použít ani ten takzvaný člun, no, celá fíkaní. A samozřejmě ty znalosti pro ty školy nemají, protože oni je přijmou prostě, protože se to zaplatí. Nová novinka, co dělají teďko, je tak je to, že ještě, že ne vždycky jim je totiž vyhověno ty žádosti o azyl, kvůli tomu, že třeba se vezme, že tak úplně perzekovaný nejsou, nebo něco, jak si jim řekne, dokončete studium, pak se vraťte. A takže oni teďko začali nový důvod používat a to je, že jsou perzekovaný, protože jsou LGBT. Takže prosím vás, teď z toho důvodu jsou LGBT, že to nikomu nedokážete, jestli je nebo není, a cítí nějakou persekuci. A když se jich třeba ptali v rámci reportáží, jakou persekuci, jako jestli něco dějí, tak mi říkají, no ne, jakoby nezavírají do vězení, nic takového, ale jako křivě se na mě dívají. Takže prostě jdou do Anglie, tady řeknou, jako, že tady zůstanou, protože tady se chovají k LGBT líp, no výborně. Prostě tak, no nevím. Akorát by mě zajímalo, jako jak potom tyhle ty LGBT, a to už jsem teda asi nedoposlechla, jak potom sjednocují tu svoji rodinu, protože oni přece nemůžou mít legální rodinu, pokud teda v té její, jo. Nebo jako jo, třeba rodiče možná, jo, to asi jo, ale jako partnery hypoteticky mít nemůžou, že jo, potvrzený. A to, a když nejsou oddaný, tak nejsou rodina. To by mě jako tak ještě zajímalo, jak jsem měla. Tak to je nový trik, abyste věděli. Až k vám pak přijdou, taky tak budou říkat, že je to nový trik, je to nový důvod. Tak. Jo, takže to se třeba teďko tady hodně řeší, no a oni se to snažili řešit a Suella Braverman ještě to řešila ze svého ministerského postu, teď už není na ministerském postu, ale zase měla takový hodně dramatický vyjádření na konferenci a má velkou část příznivců mezi konzervativci a nejen mezi nimi, i mezi lidmi právě třeba z Reform Party a podobně. V podpory i GB News a tak dále. Nicméně oni podali už Britové totiž, a myslím, že to byla právě ona ještě, že to bylo za ní, že podali právě vůči té instituci, té dohodě o lidských právech, té úmluvě, tak oni proti ním podali tam, nebo to bylo vůči Unii? Ne, určitá dohodě. A oni tam podali stížnost a že prostě už že nechtějí respektovat ty kvóty a že chtěli udělit výjimku. Chtěli dělat výjimku, aby nemuseli poskytovat ten azyl těm lidem a tak. A oni jim to zamítli. A oni říkali, že když jim to zamítnou, takže jim pohrozili, že vystoupí. Oni jim to zamítli. Je to pár měsíců zpátky.
A proto vlastně teďko se začíná velmi ostře mluvit, a právě teďko se to zase přitom minulý týden o víkendu o tom kongresu se to řešilo a začíná se o tom opravdu vážně uvažovat, že Británie vystoupí právě z téhle úmluvy. Což by mohlo mít velmi, což by znamenalo, že prostě to, že bude někdo chtít tady azyl nebo sem přijede jako migrant, tak oni ho vemou a šup, jedeš domů. A to, až se roznese, tak se samozřejmě ty migranti potom přestanou do Británie jezdit. A kam půjdou, že jo? Nasměrují se všichni do Evropské unie, takže pokud Evropská unie v tomhletom paktu zůstane, tak víceméně to může znamenat i konec. Takže uvidíme, jak to, nebo, anebo země Evropské unie, takže je to k otázce. A to je asi všechno tady k tomuto tématu, tak tady bych to ukončila. A další věc zase v dalším videu, abych trošku dělala témata na další videa. Mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna.